Co je vlastně stín? To, co následuje, pokud ignorujeme zákon polarity. Carl Jung říká, já je já plus stín. Podívejme se na to blíže. Já je vše, s čím se ztotožňuji. Stín je všechno, s čím se nestotožňuji. Právě já nebo sebeuvědomění je spojování já, s kterým se ztotožňuji, a stínu, se kterým se nestotožňuji. To je ta hlavní práce. Když se podíváme na symbol tai chi, který dnes zná každý, je tam bílá polovina a černá polovina. Bílá je yang a černá je yin. V bílé oblasti je černý bod a v černé oblasti je bílý bod. Je to kombinace reality. Je to polární. Yin a yang. Cítili bychom se dobře, pokud bychom udrželi věci takto, v rovnováze. My máme však tendenci to nedělat. Máme tendenci upřednostňovat jeden pól před druhým. Výsledek vypadá asi tak, jak vidíte na následujícím obrázku. Uvidíte, že ženský pól je stlačený. V důsledku toho však podstata ženského principu, což je yin v bílé části, je nyní mnohem větší. To je něco, co děláme neustále. Nyní se podívejme na oba symboly tai chi vedle sebe. Kdybychom udržovali věci tímto způsobem, zachovali bychom vše v našem těle a duši pěkně v rovnováze. To je ideální stav. Pokud však ztratíme rovnováhu, vyváženost, rozhodně se to obrátí proti nám.